Hey, Kay. Sorry I'm late. It's okay. I'm just enjoying the day. You said you had something important to tell me? I hope it's not about Chris wanting me to join his operation, because I already told him that's not happening. I see what he puts you and the rest of his Hound Wolf squad through. No, thank you. It's not about that. It is about you. Me? I worry about you. How are things at school? Seriously? That's what you wanted to talk to me about? That group of mean girls still hassling you? You mean, are they still treating me like a freak? Hey! Uh-uh. Look at me. You are not a freak. I am. You know I am. That's why I keep my distance from everybody at school. If they knew what I really was... So, you don't have any friends that you can talk to? Talk to? About what? How I'm hardly even human? How I'm some kind of horrendous monster? But, hey, it's okay. I hardly ever murder my friends. What if there were a way to get rid of your powers? I'd get rid of them in a heartbeat. All right, well, I think there's something I need to show you. Ahoj, Vojto, příjemný večer přeji. You already know about Miranda and the mutamycete, how she researched it obsessively and performed experiments on human subjects. Like me. Exactly. What you don't know is that we recently found some of her research. Apparently, she discovered a purifying crystal that can remove the mutamycete from its host. Purifying crystal? If we can get our hands on one of these, we might be able to weaken or remove your powers entirely. Are you kidding me? No. No, but her notes are incomplete. However, I think I have an idea where we can find the rest of her research. Then let's do it. Let's find it. Where is it? In there. What? That's a fragment of the Megamycete. It absorbs and stores memories from people who pass away in close proximity, including Miranda, and everything she knows. If you enter its consciousness, you might be able to solve the mystery of the purifying crystal. Wait, what do you mean, enter its consciousness? Okay, so... Your deep connection will allow you to explore the information within. That sounds crazy. You sound crazy. Yes. Yes. Yes, Rose, but not dangerous. Right? Think of it just like walking through somebody else's memories. You really think this can work? I think it's worth trying. What do you have to lose? Dvě hodiny svýho času. How do I even do this? Shit. I don't know. Try reaching out to it. See what happens. Okay. Hail to the king, baby. Fine. Já to ochladím. What the hell? Fuj! Hail to the king, baby. Oh my god, Rose is so weird. Yeah. It's like she sees things that aren't there. Creepy. Stay away from us, you freak. Imagine wanting to be friends She's with her. Definitely. Ew, something just moved on her hand. What's wrong with her? Shut up! GG. Ve světě, kde 10 let zpátky byla celosvětová zombie krize. Je největší problém školní šikana. Teenagery. Pokud má Rose blond vlasy, podle mě to je Leonovo nepřiznané dítě. To se odhalí v RE9. I'm still here. Kay. Kay? Where are you? Kay? This isn't right. Tady
Ve skutečnosti, však jí ten měl blond vlasy, já si nemyslím, že měl blond. Možná je měl jako špinavý blond, ale nemyslím si, že jako, nemyslím si, že měl blond. Well, hello, hello! Jsem zpět. Mirandin výzkum tvrdí, že Megamycete uchovává vzpomínky lidí, kteří zemřeli v oblasti jeho vlivu. Pohlcuje do vlastního rozsáhlého vědomí. Wait. What? Wait, what? Boom, jsem zpátky. Jsem zpět v hradě. Danilo, díky za 3, Dušane, díky za slovečku, zpět Fírer, díky moc za 18, Šneku, díky za zbrusu nového Saba. Jsi minul ten September, epický minutí Septembru, jsi hodil Saba teď. Hail to the king, baby. Ta prdel pozná středověk. Ty vole, přesně Leon to penetroval. Těsně vedle. RE9, pojď mi. Těsně vedle. Rozsáhlejší vědomí, jak babky ve vesnici před co-op obchodem. True. Ano, tohle se si pamatuju. Když nebudu dost rychlá, jsem další na řadě. Musím získat ten krystal. Oh-oh. Jesse, musíme najít ten krystal. Gus po nás půjde, pošle nejlepší muže. Jesse. Zajít na tuhle adresu a sežeň ten krystal. Jejda, tady už to celý bublá. Něčí bota? Bohužel. 9 milionů teroristů a já musel zabít toho, co má mnohu menší jak moje sestra. TBM Tome, ahoj. Let me out. Ne. Is someone there? Dangerous here. What is? Why? Hail to the king, baby. Hang tight. I'm gonna see if I can find a key. Nedělej, to je to dvojník. Najdi klíč k celé. Nehledej ho, je to doslova, to je dvojnice. Nestojí to za to, nedělej to. Nemá to smysl, nemá to smysl. Rose, don't do it, girl. Girl, don't do it. Don't do it, girl! Resident Evil 9 má být samostatná story, to nemá už mít nic společného s Wintersovým, a proto tohle je poslední, tohle je zakončení Wintersovic jako linie. To byl dvojita, že je Golden Trio to, co si myslím? Jo. Je to přesně to, co si myslíš? Je to na Instagramu, když tak dneska jsem vydal reel, můžeš se podívat. Jejda. Já myslím, že to bude trilogie. Ne. Dva díly, stejně jako poslední God of War. That's my name. Rose. Chcete vytvořit umění? Jednoduše je přidejte králičím mrtvolkám. A rozklad není problém. Zlepšete je trochu make-upu, pak budou vypadat živější. A vlastně on tady ten obchodník, nebo ten duch jeho, nebo nějaká ta jeho zlá forma má ty králičí masky, jak v Bioshocku. Tady je přebaný, skováno. To je ta zpěvačka Linkin Parku. Jo. Já to nestíhám to DLC před cinkačkou, já jsem to dneska chtěl zapnout v 7, aby jsme to DLC stíhali před cinkačkou. Ale... Prostě jsme měli náhlý řešení problémů, takže jsem se o hodinu staknul. No, o víc jak hodinu. Ne, na konci Village je Ethan, jak jde vedle toho velkého černého auta. To je super, ale jakoby to je během tadyhle z toho DLC, to za prvý, a za druhý ten příběh je prostě i dle vývojářů ukončený. Ten Resident Evil 9 by měl mít nějaký legacy postavy, Chrise, možná Leona, možná to. Takže tam určitě Ethan bude zmíněný, ale nebude se za něj hrát a nebude se hrát ani za Rose. What the hell is this stuff? Tohle je problém. Action is coming. Rozhodla se tady na mě nějaká červená sračka.
Nový RE nemá datum vydání, příští rok by ho měli snad už konečně aspoň odhalit. Plus ještě dělají na tom, na těch menších remakech Nuly a Code Veroniky. To je Venom, ale to je červený, tohle bude spíš Carnage. Doufám, že nebude open world a jestli bude third person, to už, no, jestli první nebo třetí osoba, to už mi je jedno. Na Interstellaru v IMAXu jsem byl hnedka první den, jo. 30 minut a už hraješ? Ne, já si dělám na trailer. Jestli to prodíl, že tam bude Leon? Ne. Není, momentálně není real vůbec nic. Dvojnice, já to říkal. Who are you? I'm Rose. What's going on here? Já půjdu na Joe Krále, nechtěl jsem jít na premiéru. But too dangerous here. Příliš nebezpečné, musíme to dýchnout. Dveře se nechtějí pohnout. Slis to blokuje. Proč se nechceš Resident Evil Open World? To by mohlo být zajímavý. Ne. Open World v komorní atmosféře podobný jako v RE7? Proč ne? Počkej, moment. Teď jakoby mi přijde, že jako se trošičku jako vylučujeme. Open world a v komerní atmosféře Resident Evil 7 mi přijde jako úplně protichůdný řečení. Wait up. Mi přijde asi jako kdyby si řekl, ty vole, já jsem vždycky na férovej, ty vole, monogamní vztah, jenom rád pracám víc ženských současně. Nevylučuje se to, proč by se to mělo vylučovat? OK. Pojďme definovat, co znamená komorní. Komorní znamená malý, komplex, kompaktní. Jo, řekněme prostě skoro až stísněný. Open world znamená open world, to znamená otevřený svět. To znamená, když běžím doleva, můžu běžet doleva, prostě x kiláků. Když běžím doprava, můžu běžet x kiláků doprava. Když běžím na sever, můžu běžet x kiláků nebo stovky metrů na sever. To mi nefunguje úplně jako, to mi nefunguje se slovem komorní, teda. Hail to the king, baby. Děkuji, Gethro, za 21 měsíců. Separate Ways v RE4 remake je super DLC, o tom žádná. Co má být za DLC? Shadows of Rose, to je jediný příběhový DLC, co je k sedmičce, teda k osmičce. Help me lift. Help me lift! Ona si myslí, že je Jim sister, Jim bro. Kdyby je to lolko? Nevím. Hey, wait, where are you going? Tak jako Resident Evil 8 je taky na půl open world? Ne, to teda fakt není. Resident Evil 8 má vesnici, kde je 8 baráků, do kterých se dá vejít dovnitř. To, promiň, ale to prostě není open world. Navíc ti to odemyká postupně, takže to není dle definice open. Ty postupně, ty tu vesnici, vždycky, když se tam vrátíš, odemkneš další dva baráky. Pak se vrátíš, další dva baráky. To je, že Village má jeden lehce open level v podobě té vesnice. Ale rozhodně to není open world. Čus, už se nemůžu dočkat na pátek. Pátek bude velká sranda. No to jo, ale když to všechno odevřeš, tak už je to docela open. True! A už tam není nic, co bys mohl sebrat. Musíme rychle najít tu rukojeď. Běž hloubš. To se mi vůbec nelíbí.
There are more, and they all look just like me. Do you know what's happening here? Oh, no! Hey, are you listening to me? Need to open the gate. OK, tak já ti dojdu pro to. Dobrý, já ti dojdu pro ruku, jeď. Počkej tady. Počkej tady a zkus neumřít. Kolik bude bráškový stan na rok? 2800 jich bude, láhví. Help me, I'm stuck. Ticho tady vzadu. Shut the fuck up. Oh. To je hodně Rose. To je hodně klonů. Kurva, tady se rozbila celá klonovací továrna. Takhle to vypadá u Forsena doma. Oni prostě plesnivej. Oni prostě plesnivej, to je normální, s tím se počítá. Rin din din din. Tady seš. Yeah. Když půjdeš na toho Jokera 2, tak myslím, že to vlastně bude na muzikál film dobrý. Mně vůbec nevadí, že to je muzikál, mně vadí, že to je skurvená sračka od přeceňovaného režiséra, který jednou trefil jeden docela OK film tím, že okopíroval Scorseseho, a protože lidi byli ve své edgelord fázi a čekalo se na Endgame a jakýkoliv temnej komiksový film byl nesený na ramenou, tak je to nejvíc přehodnocený film poslední dekády. A ta dvojka je totální vaření z vody a on nemá absolutně co říct a je úplně jedno, jestli to ty postavy říkají nebo zpívají. Takže tak? Spíš mu jako problém. Fakt jako muzikál úplně... Pěkný večer. Muzikál úplně v čiličku. Byl jsem na posledním muzikálu Lady Gaga, byl jsem na La La Landu, byl jsem na West Side Story, všechno se mi víceméně líbilo. Něco víc, něco míň. Tady je opravdu problém, že ta prostě postava je, minimálně tady ta verze je prostě absolutně vyčerpaná. A ten druhý film je zbytečná 2 hodiny nastavovaná kaše. Kdo si myslíš, že je Imhotep? Tyhle ty díry mají, ty díry v ksichtě, lidi, co mají tripofobii, nebo jak se to jmenuje, ty si to nemůžou užívat. Suhajko, děkuji ti za pajdičku, vítej v dnešní točaléře. Michale, díky za 34. Dobré, dělej, tam rychle dají to, boom, home. Tripofobie, bát se tripovat. Wow. Dělej. Máš rád Lady Gaga jako herečku? Přijde mi jakoby z celebrity herců, mi přijde nadprůměrná. Run. Oh, z tu místnost si pamatuju. Není se Paulička, použij oheň. Tvůj táta to tak dělal. A nebo udělej Starlight schopnosti. Aha, byla to falešná stěna. To je klasický Resident Evil trick. Oh boy. Tudy. Někdo mě vede zlatými nápisy. Tudy, this way. Děkuju, záhadný cizinče. Aha, tvůj táta byl houba.
Čára mi nepřijde jako úplně silnej dis, upřímně. Hail to the king, baby. Má tu lidi za 57. Wasab, wasab, wasab. Dá, chvilku to vydecháme, možná si dáme malý zhroucení, čilíček, mám čas. What are you? Hail to the king, baby. What were those things? What is happening here? How? Hail to the king. What is this? Where am I? Přesně napíše tvůj táta. Máš ho nespoiluj ty revíly, OK? Not until I get this out of my body. There's a crystal here that will remove the mold. I need to find it. And I'm not leaving until I do. Ale jo, je to zase chyba komunikace. Víš, od koho to naučil? Od Krise v základní kampani. My guardian angel? If you're an angel, then Gabriel, Michael? Okay. Michael Jackson. What now? Proč RP, že se jmenuje Michael? Proč RP, že se jmenuje Michael Zaki? To vůbec nechápu. Bro, ty vole, má víc on má víc charakteru jak Brunsla. OMG, tohle je ta postel, ve který jsem bohužel kvůli špatnému scénáři neskončil. Sakra, to je smůla. Hi, I'm Michael Scott and I'm manager of this castle. To je Mike Littoris, ok, čin. Neexistuje nikdo jako Michael Littoris. Tu. Nejlepší je, že Chris učí jít na 3 roky combat training a stejně neumí ani čtvrtinu toho, co Leon. No jenže Leon, ty bude trénoval pod Krauserem, úplně brutální výcvik, že jo, military style, special forces, to prostě... To je v té cutscéně úvodní v Resident Evil 4 remakeu dobře ukázaný. Ethan dostal prostě základní trénink, kdyby něco. Ale nikdy se nečekalo, že se ta situace v Louisianě bude opakovat, že jo? To, co se stalo v RE7, si nikdy nečekalo, že se to bude opakovat, a kdyby jo, takže to Chris vyřeší, že jo? Takže jako... A hlavně, Leon už předtím byl real police dude, to je prostě základ. These poor things. Poor things? Ona líknula, ty vole, ten film, doslova rok před vydáním. Hail to the king, baby. Mě dojebala ta fotka, že novej sekuriták od Trumpa je doslova Leon. Jsem neviděl. Pošle odkaz. Leon má special training a stejně přijede do vesnice s Coltem a 7 nábojema. Tak on ví, že stejně jak John Wick jich prostě nepotřebuje víc. Medla je back. Lively now, aren't you? You should have put that effort into running. It would have made the chase that much more thrilling. Let me go! Let me go! It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. A pity. You'd shown a little grit and actually escaped. That purifying crystal would now be yours. Oh, hrajeme hry. Who's this? Je to? Oh, now we have a new little rabbit to pursue. Ale to nemá víc cool bundu. Let's see how fast this one is. Fine!
Bro, prostě chvilka má zní jak Mark Hamill. The sacred texts! Oh oh! Sorry chlapci, musím. Tohle ještě neumím odstranit. Sorry, musím. Moje židle, oh oh. Get the fuck out of here. Nope. Prosím, ať jsou tyhle dveře otevřený. Jsou otevřený? Doslova kůpt. Pohoda, žiju. Close one. A way out. A way out. Yes. Hm, GG. No, vrať se zpátky a musíme dál. V nebezpečí, dík. Potřebuješ? Gone. OK. Nějaká šance, že během října bude místo No Name Horroru nějaký další Resident Evil? Ne. Seriously? Where am I gonna get a gun? Musíš ji manifestovat. Jako v počátku. This? Vyšel dneska Lamb Trailer Until Dawn remake, no. Jo. Já chci dát R4 s randomizérem. Zamíř a vystřel, děkuju. Americká škola. Silent Hill 2 remake budeme hrát, protože vychází. V pátek hrajeme Until Dawn remake, protože vychází. Resident Evil 4 bych chtěl dát s randomizérem komplet. A plus je říjen 2024. To znamená, že slaví 10 let výročí první Evil Within a Alien Isolation. Takže tyhle z těch pět věcí minimálně bych chtěl tenhle měsíc zahrát z hororových věcí. Takže tak. Tohle nejde rozstřelit, ty na to musíš použít tu svoji sílu z ruky, ale... Já nevím, jak se to dělá. Ty to musíš nejdřív to, ty to musíš nejdřív odemknout tu sílu. Ještě vychází Silent Hill 2 remake? No, ten jsem říkal. Oh oh. Oh oh. Chceš mi napil, no? To já mám vždycky. Ain't no rest for the wicked. I wonder where I might find the next one. Nebudeš hledat žádnýho dalšího králička pedofile. They're gone. Joink. Nebudou žádný náboje zadano. Za 25 minut jdeme na cinkačku. Nebylo by lehčí si nechat Resident Evil 4 remake na rok 2025, když to bude 20 let od původního originálu. No a proč teďko nedát remake s randomizérem a příští rok dát originál k 20letému výročí? Přivěřenci čekají na své masky, bronzovou, stříbrnou a zlatou. To je cinkačka, to zjistíš na vykřičních cinkačka nebo na mém Instagramu. Každopádně je to naše spolupráce s Komerčko a Mastercard. Kde každý klient, který mu je na 18 let nebo více, si při registraci nového účtu získává 2000 korun zdarma zcela. Plus, my mezi sebou, mezi Melicharem a Hajzetem, hrajeme každý týden zápasy a můžete se přijat do fanklubu jednoho z nás a na konci z těch turnajů vám budou rozdělené ceny v hodnotě 300 000 korun. Jedna z nich je i počítač za 100 000, který je sestavený od Smarty. Takže se mi takhle ještě i to protíná dokonce. A kde je vykřičník cinkačka nic nedělá? Dělá. Doslova ti vyhodila dvakrát odkaz, vidím v chatu. Jako je to vyloženě zprávu nad tebou, jakože dvě zprávy nad tebou. Takže... Jo. O! Gimme. No tady těch nábojů bude super málo, protože to je DLC, takže nebudu tady střílet nic do stěny. A já potřebuju všechny, když to hraju na normál. Potřebuju je všechny. Klíč? Dej mi to, co pravdu zří svýma třema očima. Tool time!
Definitivně Tool reference, nemůže to být nic jinýho. Tak tohle nepřefiknu. Martrix, dík za 4, Vasilos, dík za 4 roky, děkuju ti. Je to real, tady je důkaz? Podle mě to je bait, to video. Hail to the king, baby. Jaký je zdroj? Můj zdroj je, že nejsem kk. Tvůj zdroj je, já jsem si to kurva vymyslel. Ivanka byla ve Španělsku, přesně. Leone? Leone, musíš dotáhnout moji dceru zpátky, grab her by the pussy a dotáhni ji zpět ke mně. Nyní pracuji pro samotného ex-prezidenta Spojených států a moje mise je získat jeho dceru zpět. Hej amigo, tobě se nelíbí naše tradiční španělská hudba? Tak to si klidně vystup. Moje štípačky. Přesně to, co potřebuju. Jimbo, dík za 2 roky. Over here. Pozor, mi otevře šuplík. Tohle by mělo pomoct. If you really want to help, you could back me up against those things. To nemůže, ale tohle se nemohu. Ale může samotnout náboje. So, I'm on my own? Great. Let's go, baby. Počkej, píčovina. Dveře. Dveře first. Zbytek Leia. Krásná práce. Resident Evil 4 remake je lepší jak Village jako hra. Gross, lumpy thing? Protože prostě to je top, to je top od začátku do konce. My powers. I literally came here to get rid of them. Není kdo, proč je Merchant teď zlej? O, to není Merchant, má jenom stejný model, ale má masku. Okay, fine, but how? What am I supposed to do? Papa, zesilováč? What's that? Tu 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 tu